Když se řekne realitní makléř, spousta lidí si představí volnost. Pracujete, kdy chcete, nikdo vám nestanoví pracovní dobu, máte svobodu v čase, můžete být svým vlastním pánem. To zní lákavě. A je to pravda, ale jenom napůl. Protože zároveň s tou svobodou přichází obrovská zodpovědnost a právě o tom je ten dnešní díl. Kdybychom se ještě nepotkali, jmenuji se Michaela Podobská, jsem majitelka realitní kanceláře a realitní makléřka pro Prahu a Středočeský kraj. Jako makléřka si můžu sama určit, kdy začnu pracovat, kdy skončím, kdy si vezmu volno. Nemusím žádat o dovolenou, můžu si přes den zařídit osobní věci, můžu pracovat z chalupy, z auta nebo z kanceláře. To je velká výhoda, pokud víte, co děláte. Tenhle bod ale platí i obráceně, protože nikdo vás nehlídá, nikdo vás nenutí vstát v 7. Nikdo se neptá, jestli jste ten den pracovali. Když si práci nenaplánujete sami, neudělá to za vás někdo jiný. A ono je opravdu dost jednoduché si ráno říct, dneska je toho nějak moc, a večer zjistit, že jste celý den prokrastinovali a vlastně neudělali vůbec nic. Realitní makléři ve službě, a to doslova. Klienti se vám nejspíš neozvou mezi 9. a 11. dopoledne, protože oni sami pracují. Takže mají čas volat večer, psát v neděli, chtějí prohlídku v sobotu odpoledne. A očekávají, že budete k dispozici. Volný rozvrh je hezký na papíře, ale pokud si ho neumíte ukázněně postavit, začnete pracovat nahodile, chaoticky, přeskakovat z jednoho úkolu na druhý, nebudete vědět, kdy končí práce a začíná váš čas. A tohle je první krok k tomu, že to nedopadne úplně dobře. Tohle vám žádný leták o práci makléře neřekne, ale je dobré to vědět. Mně osobně pomáhají pracovní bloky, kde mám vymezeno, co v daný čas dělám. Plánuju dopředu, jinak se všechno rozpadne. Taky respektuju svůj čas. Když ho nebudu respektovat, nebude ho respektovat ani klient. Takže když to shrnu, tak práce realitního makléře není chaos ani volná jízda. Je to profese, která stojí na samodisciplíně a právě ta rozhoduje, jestli z téhle výhody uděláte nástroj k růstu nebo past, která vás vyčerpá. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte palec, dejte odběr, ať vám příště nic neunikne. Jestli máte nějaké téma, které byste chtěli probrat, napište mi ho klidně do komentáře nebo do soukromé zprávy a třeba z toho bude příští díl. Mějte se hezky.